Tato kauza už probíhá nějaký čas a když jsem o tom slyšel poprvé, tak jsem si říkal, že to přeci nemůže být pravda, že je to vymyšlená lež, aby si zase někdo něco dokázal a pošpinil značku Apple. Proto jsem byl velice překvapen, když to Apple sám potvrdil a dokonce vysvětlil, proč to dělá. Záměrně s novou aktualizací přetaktuje procesor ve vašem iPhoneu a to způsobí zpomalení celého systému. To vše se děje v souvislosti se stárnoucí baterií, ale baterie stárnou ve všech mobilech, nejen u těch s jabkem. Jednoduše řečeno, aby stará baterie ve vašem iPhoneu brala co nejméně energie, tak se přetaktuje procesor a zpomalí telefon. K tomuto vyjádření byl Apple donucen kvůli diskuzi a odhalení této praktiky uživatelů na Redditu. Kdyby to nikdo neodhalil, nikdo by se to ani nedozvěděl. V rámci toho Apple radí svým uživatelům, aby si nechali vyměnit baterii ve svém iPhoneu. Cenu výměny baterie sice díky odhalení snížili ze $79 na $29. Ale i tak je to poněkud alarmující zjištění a zamyšlení se nad tím, co vše takhle funguje a nutí nás skrytě kupovat nové modely elektroniky. Jasně, každý mobil se po čase zpomalí, ale to je spíše tím, jak se k němu chováme a jak ho používáme. A ne tím, že ho výrobce záměrně zpomaluje a nutí nás tím koupit novější model. Už dlouho se mluví o takzvaném kurvítku, což je nějaká součástka v elektronice, která danou věc poničí po vypršení záruční doby. Díky tomu je uživatel nucen si koupit novou věc. A takhle to může fungovat pořád dokola. Jasně, nic nevydrží věčně. Ale pokud výrobci něco takového skutečně do svých výrobků dávají, není to fér. A už vůbec to není legální. Když si koupím jogurt, je tam jasně uvedeno datum záruky. Po tomto datu už ten jogurt může chutnat hůře, anebo mi může po něm být špatně. Není tam ale žádná látka, která jogurt úplně zničí a nutí mě tím si koupit zase nový. U elektroniky sice taky existuje záruční doba, ale ta je dána pro všechny spíše zákonem, než skutečnou dobou, jakou ten výrobek dokáže správně fungovat. Myšlenka tohoto videa je taková, že pokud Apple dělá to, co dělá, dělají to i ostatní výrobci, co všechno je lež. Nejsou aktualizace jen možnost, jak snižovat funkčnost elektroniky? A jaký názor máte na to, že vám někdo bezvědomí zpomaluje mobil? Pojďme diskutovat. Vašema názorama to vždycky začíná.